Zdravíme všechny investory a podnikatele. Vítejte v lázeňském městě Jeseník. Dnes tu pro vás máme skvost v podobě luxusní vily, kterou si na první pohled zamilujete. Tato investice vám bude vydělávat nejenom velmi zajímavé peníze, ale také si pořídíte něco krásného, co vás doslova chytne za srdce. Dívejte se dále a my vám řekneme, kde přesně se nacházíme a co vám tato koupě může přinést. No a jak vila vypadá uvnitř, vám ukáže naše krásná kolegyně Lucka. Tohle místo prostě musíte vidět. Pro další klíčové informace k tomu, abyste si s Elis mohli říct si své ano na katastrálním úřadě, nás neváhejte kontaktovat a my vás s radostí oddáme. Budeme se na vás těšit při osobní prohlídce. Mějte se hezky. Naschranou.